Hladíku. Ahoj. Ty jsi taky blév. Láďa tam kňourá, potom něco přichází. Pojď jenom. No jo. Vy už jste se taky probudili. To už jsme. Tak z hůru. Ale Láďa kňourá, slyší kocoury. A já tady taky asi to. Já jsem předtím snídala, ale dneska jsem byla jenom pátá. Jenom mnoho dobrý. To bylo. Já jsem jindy tam třeba desátá, pátá.